Krásný a dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek na svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Klábosnice na studiu Tapin Radio. Odbyla 19. hodina, takže jsme tu zpátky s našimi pořady. Když je někdo šmejd, o jeho vlastnostech nemusíme příliš dlouho přemýšlet a pochybovat. Schválně, kolik šmejdů znáte ze svého okolí, nebo s kolika šmejdy jsme se už v životě někdy setkali? Jestli se jich pár najde a zpravidla nám netrvá až tak dlouho si nějakého toho šmejda vybavit. Co když se vás ale zeptám, kdo je to antišmejd? Mnozí budou jistě velmi zmateni. Antišmejd je přímo pravým opakem šmejda, tedy slušňák, kladěz, tak jak je známe z hollywoodských filmů, anebo prostě běžný člověk, který šmejdem není. A nebo ještě lépe, antišmejd je člověk, který šmejdy loví, odhaluje je a podává na ně trestní oznámení a snaží se je dostihnout. A proto to už přivítám člověka, který se odhalováním a praktikám spojenými s těmito šmejdy věnuje od roku 2014, každý den 24 hodin denně, tedy skoro, když spí, pokud vůbec spí. Člověka, který dříve působil v armádě a proto se hned tak nějakého toho šmejda nezalekne, a člověka, který má perfektně zmapované zákulisní prostředí těchto prostřelých šmejdů prostřednictvím vlastní detektivní agentury, a který sbírá šmejdy podle jeho vlastních slov jako cínové vojáčky. Po druhé to vítám antišmejda Zbyňka Průzka. Zbyňku, vítejte. Já vás zdravím, dobrý den. Zbyňku, prověřám, lichotí vám vůbec přezdívka antišmejd, tedy ten, který hledá a loví šmejdy? No tak nevím, řekl, že mě nelichotí, ale současně k tomu dodávám, že mě dostatečně vystihuje a proto mě vyhovuje. Ještě než začneme, napadlo mě, vypukla někdy mezi partami šmejdů, nejen prodejců třeba, ale i mezi šmejdy v energetice, nějaká skutečně mafiánská válka, tak jak jsme zvyklí třeba z Palerma nebo z Plzně, což je takové malé Palermo u nás, anebo právě u vás v Mělnice, v oblasti s klienty, ve které třeba měli zájem dvě rivalizující konkurenční party, které se nemohly dohodnout na rozvržení, kdo v jaké oblasti bude operovat, působit. No a tak začaly třeba náhodou hořet sklady s produkty jedněch šmejdů, pak těch druhých šmejdů, nebo jsou, řekněme, homogenní party celek organismus, který drží spolu vždy a všude za každou cenu. Žádné rozepře mezi nimi nepanují. To je velmi, velmi zajímavá otázka. Přiznám se, že nemám informace o tom, že by hořely nějaké války nebo nějaké boje mezi jednotlivými šmejdími gengy nebo gangstry, ale myslím si, že tomu tak není. A přikládám to právě zprávě na vrub toho, že oni jsou velmi dobře organizovaní, mají právě tu svoji strukturu a podle mě mají i dokonalou spolupráci mezi sebou. Jo? Čili já si myslím, že taková věc není v uvozovkách obvyklá v jejich světě ani běžná. Spíš se přikláním k tomu, že to mají rozdělené, aby prostě ta radlice hrnula ty zisky všem podle jejich jak bych to řekl, působení. To je zvláštní, protože většinou ty různé gengy, ať se jedná o nějakou hospodářskou trestnou činnost, kriminalitu, tak mají rozvržené území, teritoria, jsou teritoriální, různé zóny. A některé se snaží třeba zvýšit svůj biznis tím, že budou se snažit proniknout do území toho jiného. U těch šmejdů v podstatě to nefunguje takovýmto způsobem. To je velmi netradiční v tomto odvětví, řekněme, v rámci šmejdů, v rámci aktivit, které se vůbec neslučují se zákonem. No, odpověděl bych na to asi tak, že nemůžeme to vyloučit, to určitě, protože nikdo nevíme všechno, nemůžeme to vyloučit, ale žádné informace, kterými já disponuji k dnešnímu dní, takové informace prostě, nebo takový způsob nepotvrzují takovéto konání, takže si myslím, že se tomu neděje a je pravdou, že ti takzvaní předváděčkoví šmejdi, kteří založili tu historickou chobotnici celého toho biznisu, právě ti mělničtí šmejdi, měli svým způsobem působili napříč republikou, nedámali si hlavu s tím, že by to měli nějak rozdělený s nějakýma jinýma šmejdama, ale je pravda, že když takhle zmiňujeme tady tu problematiku, že svýho času působila v těch moravských regionech firma Top Moravia, už ten název Moravia, Top Moravia, kterou vlastnil, myslím, že nějaký pan Zavadil, tam figuroval, nevím, jestli jako vlastník nebo jako statutární orgán, to už jsou zbytečné podrobnosti, ale je pravda, že tam možná bylo nějaké takové rozdělení mezi těmi kmotry Mělníka a těmi kmotry Moravy, ale myslím si, že pro naši problematiku nepodstatný.
Možná bychom se v rámci firem mohli ještě dostat k tomu, jakým způsobem se dopátráváte vlastnictví těch firem, protože tento údaj mnohdy v rejstřících uvedený není a člověk se k tomu musí dostat takovým způsobem, který není příliš veřejně dohledatelný, ale k tomu se dostaneme třeba za chvilku. Ještě trochu na té všeobecné rovině, i když se do jisté míry až nepříjemně dotýká reality. Setkal jste se třeba s tím, že by šmejdi měli mapu okresu nebo kraje, specializující se třeba na, řekněme, zemědělskou půdu nebo půdu a pomalu skupují strategické body, pozemky, které mohou být v budoucnu užitečné, něco jako pucle nebo skládačka, kouf skoupí třeba 6., 9., 11., 25. a 56. parcelu například, no a potom jenom vyčkávají, protože ostatní nejsou schopní bez té jejich parcely nic udělat, nemůže tam být silnice, nemůže tam vzniknout cesta, nemůže se tam udělat cesta, nemůžou se spojit, protože vždycky nějaký ten strategický bod vlastní nějaký ten šmejd z té skupiny, která samozřejmě na tom chce trhnout co nejvíc, protože oni to koupí za pár kaček, prakticky bezcenné, ale ta hodnota toho pozemku, části té parcely spočívá právě ve strategičnosti té parcely, kterou samozřejmě prodají, ale za 100 násobek její hodnoty. Takže jakákoliv budoucnost v podstatě leží v jejich rukou. Setkal jste se už s něčím takovým systematickým, jde proti tomu z pozice státu nebo antišmejdů nějak efektivně bojovat, pokud ten stát samozřejmě bude vyvíjet nějaké aktivity směrující k potírání těchto záležitostí? Tak jste vzácný v tom, že jste mi podal otázku a zároveň jste na ní ze 3/4 odpověděl, ale nicméně na to umím navázat. Ano, setkal jsem se s takovou problematikou, je to také svým způsobem jedna z odrůd šmejdství. Byť jsem se jí nějak dohloubky nezabýval, ale pochopitelně se ke mně dostávají informace, tak řekněme, tak nějak všeho druhu. A už z toho našeho pilotního povídání víme, nebo bychom měli vědět, že opravdu v této chobotnici všechno souvisí se vším a nemůžeme nějak zvlášť oddělovat nějakýma čarama nebo ostrýma řezama, ale setkal jsem se s tím, že odpověď na tu otázku je jasná, ano, setkal. Mám obdobný názor jako vy, je to velmi nekalá a řekl bych velmi nebezpečná praktika nebo působení nebo činnost šmejdů, že tak, jak se správně řekl, mají jakousi teritoriální mapu, já se přiznávám, že jsem tak takovou mapu na papíře nikdy neviděl, protože tím bych se vlastně dostal k nějakému kmotrovi za jeho psací stůl a mohl bych si s ním povídat a to by asi nedopadlo dobře. Ale nicméně můžeme opravdu s pravděpodobností na hranici jistoty říct, že takové mapy existují, protože jsem se setkal s dopisy, kterými byli osloveni majitele nemovitosti. Podotýkám, že opět majitele z 90% seniori, já nevím, 70+ a tak dále a tak dále, kteří víceméně vědí, že jsou vlastníky nemovitostí, ale už pouze na okraji, protože, jak jste sám zmínil, jedná se o nějaké cípy v nějakém prostoru, nějaké kusy slouky, pastviny, pole, které třeba ještě měli po svých rodičích nebo prarodičích. Prostě je to taková nějaká opravdu katastrální historie, to nazveme, ale je tam právě ten čertík, že opravdu ten, kdo si to, jak se říká, hodí na papír, hodí na stůl a vidí to z ptačího pohledu, z ptačí perspektivy, tak krásně vidí ty cípy, růžky, trojúhelníčky, čtverečky, které na ty zemědělské mapě nebo zemědělský, na ty katastrální mapě vznikají. A je pravda, když věnuje to úsilí a vykoupí tyto kousky, tak se stává obrovským hráčem, a to buď současným, anebo budoucím. A pokud je takovej šmejd, když to takto řekneme stručně, spojen s nějakou komunální mafií, nebo dokonce i krajskou a jinou, tak a využívá jakýchsi, jak se tomu říká, projektů, prostě nějaký zámyslu, kudy bude nějaký obchvat, kudy bude nějaká stavba ve veřejném zájmu a podobně, tak je to velmi dobrý příjem peněz. Na to jsem chtěl právě navázat, protože tito šmejdy musí mít samozřejmě ty informace, interní informace o vzniku nějakého projektu, který se bude stavět, budovat právě na té trase, kde oni následně tu parcelu vykoupí a kterou v podstatě oni zhodnotí a zpeněží právě tím, že ji budou potom zpětně přeprodávat té obci a nebo městu. Takže to musí vznikat nějaký obchvat a tak podobně. To znamená, že oni musí být navázáni. To asi nejde z nějakého čirého odhadu, v podstatě v rámci spekulací odhadnout, jaký ten pozemek bude
představovat profit v budoucnu v závislosti na nějakou stavbu nebo obchvat, který se tam bude budovat, stavět. Takže musí mít skutečně nějaké informace a samozřejmě potom je otázka, do jaké míry i někteří radní a nebo zastupitelé daného města nebo obce profitují z těch informací, které poskytnou těmto šmejdům, takže je to v podstatě taková jaksi spojená nádoba. Přesně tak. Já jenom tak malinko teďka odbočím. Já jsem asi před týdnem měl shodou náhod možnost se podívat na kandidátní listiny komunálních voleb tady v Mělníku. Ano, to mě zajímá, povídejte. No a řeknu vám, kdybych tomu neviděl ten nadpis, o jakou listinu se jedná, tak bych si z několika hodně procent myslel, že to je opis příkazu k začení. Jo? Protože ty jména, které jsem tam viděl, byly prostě pro mě děsivý, ale to si myslím, že svým způsobem souvisí s tím vším, o čem se bavíme. Jo? Jestliže prostě už i naši někteří politici tvrdí, že gauneři prorůstají do veřejné moci, tak já si myslím, že tomu tak rozhodně je. A v této souvislosti se mi hrozně líbil třeba vystoupení slovenského prezidenta Kisky, někdy myslím, že to bylo v červnu, kdy tam výslovně uvedl, že sice na podmínky jeho republiky nebo Slovenské republiky, gauneři prorůstají do všech činností veřejné moci. Já si myslím, že tomu u nás není jinak a dokonce mám takovej svůj občanský pocit, že to je u nás ještě horší. V případě pana Kisky nevím, jestli on je zrovna ten povolený, který by měl toto vyslovovat. Z jeho pohledu spíše bych hádal, že to šlo o nějaký politický marketing a řekněme populismus pro voliče, protože on, který přestřelil zhruba miliardu slovenských korun na svou volební kampaň v roce 2014, tuším, že to bylo. Takže s těmi gaunery v jeho případě by byl velmi opatrný. Ne, já jsem tam nepotřeboval, jako nechtěl poukázat na to jméno, kdo to řekl, ale co řekl. Jo, že prostě se mi ten výraz, nebo to slovní spojení, to rčení se mi prostě zalíbilo. No, jo, to, že ho řekl on, to je momentálně nepodstatný, ale to, že gauneři prorůstají do všech sfér veřejné moci, to si myslím, že aktuální, ať to řekne Franta nebo Pavel. Takže jsem to myslel. To znamená, kdybychom se měli vrátit, takže takový systematičtí spekulanti z pozemky, něco podobného, jako když jeden levně koupí nějaký barák, o kterém se ví, že ho město bude bourat kvůli jeho dezolátnímu stavu například, ale on už ví, že se nechá při tom bourání odškodnit od města. No a potom si znovu koupí ty sutiny z pozemky toho baráku, kde si postaví třeba nějaké garáže a tak dále, na které už vlastně ze dvou třetin měl z toho předchozího odškodnění městem. Prostě tady si musíme uvědomit, že šmejdi jsou lidé, kteří mají prachy a celý den v podstatě nic nedělají, nic jiného nedělají, než jenom přemýšlí o tom, koho by kde okradli, odrbali, vymýšlí různé flígny, fígle, kličky, koho by kde obrali, jak by s nikým vyjebali, pardon za ten výraz, koho by kde odrbali, prostě jako ty cikánské tlupy, loupou očima a přemýšlí, co kde levně čajznout a draze prodat, nebo jinak zpeněžit. V podstatě tohle je to gro, nebo základ aktivit šmejdů. Já k tomu v podstatě nemám co dodat, akorát mi připadá, by jsme od sebe bydlištěma vzdálení, nejsme sousedé tady žádní, to oba dobře víme, ale připadá mi, kdybyste tady byl i v tom Mělníku, ale ono je to asi všude stejné. A zrovna jste zmínil městské pozemky, garáže, staré budovy, to je prostě téma, které bychom i tady na Mělníku mohli otevřít. Tady už se povídáme s lidmi o spekulacích jednoho takového rádoby kmotra, jo, on to je podle mě takový šašek, ale na kmotra si hraje, ale je pravda, že má dlouhé prstíky a tady se také už proběhly řeči o tom, že se tady zbourá jakýsi starý blok budov, až to bude demolice, tak se to zase zajímavě překoupí a vykoupí a odkoupí, jo, takže první bude za korunu, druhý bude za 50 tisíc a tak dále, má to být nějaký záměr, který schrnu, protože nás poslouchají lidé, předpokládám, z celé republiky, také nezajímá nějaký problém konkrétního města, notabene Mělníka. Ale je to o tom, že to je prostě zase by to měl být nějaký připravený projekt na několik let a souvisí to spíš s tím, co jste řekl, že prostě ano, oni opravdu přes den špekulují a večer to realizují. Jsou to lidi, kteří mají jejich výnosy s trestní činností, jim poskytují dost vysokou životní úroveň, čili nejsou zatíženi tím, co řadoví běžní, normální slušní lidi, kteří se prostě musí přes den nějak živit, potom s tím, co si vydělají, musí nějak hospodařit a tak dále. Čili zajímá je složenky, účty, děti, výchova dětí a prostě běžné
běžné občanské záležitosti, kdežto tyhle ti šmejdi, a to je takový moc mírný výraz, to jsou prostě darebáci, kteří zaprvé tímto způsobem života vůbec nežijí, oni, jak já vždycky říkám, nebo rád říkám, oni vůbec nežijí, oni ten život pouze sdílí. Oni jsou v podstatě podle mého názoru z 90% duševní chudáci, kteří žijí jenom proto, aby se mohli předvádět. Oni kdyby se předvádět jinými slovy nemohli, kdyby nemohli mít ty drahý auta, kdyby nemohli jezdit na benzinové pumpy a ukazovat a platit tam a popíjet tam kávu tak, aby byly vidět jejich drahé hodinky a jejich značkové oblečení, byť by neměli večer na chleba, tak to prostě musí udělat. Tak to je jejich způsob života. Oni v podstatě z toho života si myslím stejně nic nemají. Za A musí žít v soustavném strachu, kdy a do jaké míry praskne to, kde berou ty finanční prostředky na ten způsob života. A za druhý, pro nás normální lidi tento způsob života stejně byl by sice chvilku hezkej, možná pro někoho, pro mě teda určitě ne, ale pro někoho třeba jo, ale jak já říkám chvilku, ale jinak to je takovej, bych řekl, život studený, bez nějakého hlubšího smyslu, prostě žít na to, abych se předváděl, jo, to mi připadá jak ty kurtizáni tam na teplické silnici, který tam jsou od do, ale nevidím v tom žádný hluboký smysl, nicméně, každý si dělá, co umí, a vracíme se k tomu, že oni opravdu přes den sedí, obrazně řečeno sedí a špekulují, kde by koho podvedli, co by kde našvindlovali, co by kde ukradli a bohužel nezůstává často u toho jenom špekulování, ale bohužel jim prostě, řekneme, systém naší veřejné moci mnohdy umožňuje jít dál, než by se vůbec dostat měli. To jako je, si myslím, velká chyba. K tomu systému veřejné moci, který jim umožňuje dostat se dál, než by měli, tak bych měl možná jednu navazující otázku, na kterou jsem si teď vzpomněla, kterou bychom mohli právě navázat na to, co jste ozřejmil těchto šmejdů, kteří přes den spekulují právě třeba u popíjení kávy u té pumpy, kde by mohli co zešvindlovat a koho okrást, koho odrbat. Drží spolu se šmejdy basu i pár, řekněme, státních zástupců, advokátů, policistů, kteří určitě nejsou skorumpovaní, to nechci naznačit, chraň Bůh, jenomže když mají příležitost, mají na stole důkazy o aktivitách šmejdu, tak z nějakého důvodu nic nedělají, anebo vyšetřování se hrozně pomalu vleče. Já je samozřejmě chápu, oni jsou velmi zavalení prací, víte, co dá práce nazout takovou botičku, šikovně ukrýt značku pod kopec za vesnicí, tak aby skoro nebyla vidět a za ní můžou pohodlně vybírat pokuty do kasičky. Víte vy vůbec, vážení posluchači, kolik tohle všechno dá práce, když jsou kluci tak vytížení, tak nemají přirozeně čas na nějaké šmejdy. Ovšem, potom se ta hranice mezi šmejdy a antišmejdy, kterými by policisté tak nějak přirozeně měli být, napadne nás, že by ten řád měl takto fungovat, kdo je na té straně, kdo je na jaké straně, tak ta hranice se trochu stírá, že? Ale do jaké míry byste odhadoval, že jsou státní zástupci, okresní státní zástupci speciálně, nebo policisté, nazvěme to, střícní a očka přivídající ve směru k aktivitám šmejdů, protože s tím se setkávám poměrně často i s advokáty, se kterými jsem měl pořady ohledně jiných témat, jiných kauz, tak všichni říkají, okresní státní zástupci, to je největší zlo, které může být. Cítíte to tak stejně? Cítím to velmi, velmi podobně a možná dokonce dramatičtějíc, než jste to řekl, a cítím to tak nejen na ty problematice šmejdů, ale protože se bavíme o šmejdech, je to pořád o šmejdech, já se věnuju prioritně šmejdům, tak si myslím, že na těch šmejdech je to opravdu vidět jako jak by to řekl, nějaký chemický zkumavce, jako čistokrevný vzorek. Jo, já jsem dalek toho, abych hodnotil práci nějakých justičních pracovníků, nejsem tomu ani kompetentní, ani se na to necítím, ale naopak můžu se na to dívat právě z toho občanského pohledu a myslím si, že pro koho jinýho by tady tato veřejná, tento díl veřejný moci měl být, než právě pro ty občany. Já si myslím, když to vemu velmi obecně, že oni už úřadují sami pro sebe, chvílema se ztrácí smysl vůbec jejich práce, protože si říkám, a nejsem určitě sám, a to už při odvysílání nějaké běžné televizní relace, běžných zpráv, v rozhlase, v televizi, co by v tomto státě vůbec člověk musel udělat, aby byl za zlo potrestán a zase obráceně, když potom vidím případy, které jsou pro mě nechci říct bagatelní, ale někde na okraji pozornosti, kde nevidím jako řadový občan vůbec žádnou společenskou nebezpečnost nebo dneska, jak se říká, společenskou škodlivost, tak jsou prostě braný jako to nej. Řeknu třeba takový příklad. Včera jsem někde zachytil v médiích nějakou zprávu,
že se nějaký soud zabýval souzením pachatele, který měl se pokusit zavraždit policistu na pokus vraždy policisty při výkonu služby a měl za to dostat podle těch zprávy, pokud jsem ji správně slyšel, a celou 10 let vězení. Jo, to je podle mě výsměch spravedlnosti, protože za útok na policistu ve službě jakýkoliv a dokonce teda pokus vraždy, když se potom nad tím logicky zamyslím, tak co by tam mělo následovat jako vyšší stupeň? No už jenom ta vražda a on se o to někdo prostě pokouší, je z toho usvědčen a my mu za to dáme 10 let a potom se dozvíme, že někdo dostane 5,5, 6, 7 let vězení za něco, co je na ty myšcevách někde úplně jinde, tak si myslím, že to s každým rozumným člověkem musí zaklepat. Ale nicméně vraťme se k tématům. Tady to jsem zmínil jenom proto, že bohužel já to vidím často a myslím si, že nejsem sám, kdo to vidí často, je veliký rozdíl v postupu v trestním řízení a je veliký rozdíl v vkládaných trestech. Někteří právní odborníci to slangově nazývají okresní a krajské právo. Já se k tomu maximálně přikláním, protože si myslím, že co okres, to jiný náhled. A k tím se dostávám čím dál blíž a blíž problému Šmejdi. Problém Šmejdi, jak jsme říkali, je problém celorepublikový. Víme teda, že tady mělnický gang jezdil a působil po celé republice, okrádal, podváděl, švindloval v celé republice. Čili ty jejich skutky se objasňují také v celé republice. Podle toho, kde ten skutek vyjde najevo, tam se zahajovaly nějaké řízení a potom to skončí zpravidla v Mělníku. A tady já vidím diametrální rozdíl mezi přístupem orgánů policie a orgánů justice vůbec k tomu šmejdímu biznisu v Mělníku a všude jinde. Řeknu to tedy obráceně, všude jinde se to daří a všude jinde to jde, všude jinde padají rozsudky, všude jinde se vyšetřuje, nebo vlastně obráceně, všude jinde se vyšetřuje, všude jinde se sděluje obvinění, všude jinde se soudí. Ale tady na tom Mělníku jakoby tomu tak nebylo. Tak oni ví, proč zakotvit na Mělníku, právě proto. No, tady jsou totiž velmi pozoruhodné vazby, které by byly asi na samostatný a řekl bych, že velmi obsáhlý pořad. Uděláme ho. Který by vyžadoval i účast nějakého právního odborníka, ale opravdu je to pozoruhodný. Ona někdy právě, když tam chybí taková ta, je tam jenom ten občanský pohled a není tam právě taková ta právní spleť nějakých pouček, tak o to je to někdy vidět v lepší nahotě. Když se na to jde takzvaně selským rozumem a říkáte si, tak je tady parta, jo, třeba konkrétně v mých trestních oznámeních, abych se bavil o sobě, neunikal nějaké osobní odpovědnosti, tak v mých trestních oznámeních jsem já mělnickému státnímu zastupitelství předal informace, dle kterých vznikala škoda přes 3,5 milionů korun více jak 102 konkrétním lidem. Naprosto konkrétním. Kde je jméno, příjmení, adresa, v lepším případě mail, telefon, spojí na někoho z rodiny, takže to jsou třeba někteří stařečkové a podobně. Čili když je tam uvedeno obrovská spousta podezřelých osob, a to jak právnických osob, tak fyzických osob. A tady ten balíček prostě zůstává pozoruhodně, buď na okraji pozornosti, anebo vůbec. Nicméně máme disponuju mediálním vyjádřením paní okresní státní zástupkyně Lucikové z Mělníka, kde tyto moje iniciativy a snahy nazvala něco jako fabulace nebo informace z médií. To znamená, já to vnímám a chápu tak, že když napíšou dneska jakékoliv noviny, abych nedělal nikomu reklamu, včera odpoledne v 16 hodin se za barákem číslo 5 na kopečku číslo 7 stala vražda, tak podle tady toho vyjádření, podle tady toho názoru, to naši justici ani policii nemusí zajímat, nebo je to zpráva z médií. Já si potom kladu za otázku, co by je zajímat mělo. To sami dostáváme se k policii. Mám nejenom pocit, ale čím dál větší přesvědčení o tom, že i když policii by vyhovovalo, kdybyste jich řekl, co se stalo, kdy se to stalo, kde se to stalo, kdo to udělal, jak to udělal, čím to udělal, proč to udělal, že se k tomu přiznal a že čeká za dveřma. Potom možná by nějaký strážmistr vstal ze židle a dostal by se ve svých úkonech a ve své policejní činnosti dál, než pouze k paragrafu 159, kterým vždycky zpravidla všechno všichni odloží. Já tomu říkám policejní odkladači. Oni když oznámení přijímají, tak už špekulují o tom, jak ho odloží. A dokonce si myslím, že je to tak, že už si dneska už ty počítačové systémy a počítačové mechanismy
umí udělat to, že on, když to přijme, tak to jako si dáme na mobilu budíka, tak si tam dá upozornění a za 30 dnů mu to prostě ten počítač vycvrkne odložení věci a ani se nevyšetřuje. Já dokonce si teďka vybavuju, když jsem se tak nad tím teďka tady trošku rozehřál, že v jednom, ne v jednom, ale nemůžu mluvit o všem současně, tak jsem v případě jednoho prověřování nebo v případě jednoho sběru informací ohledně šmejdí činnosti zjistil, že v roce 2013 nebo v roce 2014, teď se omlouvám, nevím přesně, případ té poškozené paní vyšetřoval policajt mělnický, který byl kamarád s hlavním podezřelým. Oni si spolu psali na Facebooku, oni se potkávali, oni spolu chodili tady po mělníku, bavili se, chodili na diskotéky a tak dále. A tento policista měl vést vyšetřování nebo prověřovat oznámení té paní, ve kterém od počátku byl hlavní podezřelý jeho kámoš. Tak to si myslím, že je do nebe volající, je to tahající za uši, je to tahající za rozum, ale v mělníku je to reálná praxe. Já jsem na toto upozornil orgány Generální inspekce bezpečnostních sborů Středočeského kraje a nechtějte vědět, jaký byl výsledek. Jo, mi to připadalo, že jsem se obrátil na prodejnu koberců, kde se všechno zametá hned zrovna pod koberec. Takže pochopitelně tyto orgány zjistili, že nic nezjistili. Jo, já jsem teďka v rámci tady toho úsloví zjistili, že nic nezjistili, si vzpomínám na takovej humorný úřední záznam, ještě když fungovala složka sboru národní bezpečnosti, který jsem měl možnost někde si přečíst, jakoby jako vtip, kde bylo napsáno, že na oznámení paní, já nevím jaký, jela hlídka veřejné bezpečnosti, hlídka na místě zjistila, že nic nezjistila a poté odjela. Byli tam podepsaní dva strážmistřináci. Takže proto se teďka jako jsem si na to s humorem vzpomněl, ale tady je to spíš ne s humorem, ale s určitým žalem. Takže nám tady policista vyšetřuje podezřelýho nebo prověřuje oznámení, kde podezřelým jeho kamarád a nikdo se tím nezabývá. A já k tomu jenom doplním, že tento případ není jediný, že zrovna nedávno se objevil případ druhý. A tak to bychom mohli pokračovat. Prostě spojení nebo vazby, budeme říkat, vazby mezi některými zcela konkrétními mělnickými policisty a některými zcela konkrétními mělnickými podezřelými šmejdy jsou tak pozoruhodné a tak zarážející a do nebe volající, že bych předpokládal, že se jimi někdo rozhodně zabývat bude, a tím spíš orgán Generální inspekce. Ale když potom dojdeme k tomu, kdo mimo jiné i v té Generální inspekci slouží a hlavně odkud pochází, že tam je vysokým důstojníkem člověk z Mělníka, natáhal si tam další kamarády z Mělníka, tak a zase nezbývá řadovému občanovi, tedy i mě, než na to jenom upozornit, poukázat, a oni musí, nebo takhle očekával bych, že oni prověří profesionálně ze vším všady, jak tomu je opravdu, ale jakoby zatím vidím ty informace jenom jako takovou jednosměrku. Jo, pořád tam je takový jakoby trichtýř. Informace tam házíte, ale výsledek není žádný. Taková spíš černá díra, což je také pozoruhodné. Nebudeme nikomu žádat do svědomí, ale budeme říkat, že je to velmi pozoruhodné. Takže se už v případě těch šmejdů, a takhle bych mohl pokračovat o propojení, říkám strašně dlouho, ale zase musím taky vycházet z toho, že nás poslouchá posluchač, který nepotřebuje slyšet případ od případu, navíc si to nevybaví. Je spíš o tu systematičnost nebo systémovost a o tu obecnost. Aspoň tak to vnímám já. Ale proto já tvrdím, že policie a justice jsou, nebo řeknu to ještě jinak, u policie v tomto případě šmejdů vidím obrovské selhání, a to nejenom u mělnické policie, vidím selhání i u těch ostatních, kde řada obětí podávali oznámení a oni to vyhodnotili od počátku tak, aby to bylo všecko to vedli k takzvaným občanskoprávním sporům, aby se tím prostě nebo jinými slovy se tím nechtěli, vůbec se tím nechtěli zabývat, anebo pokud se tím zabývali, tak to pouze tak to zabývání spíš předváděli, než aby ho ve skutečnosti dělali. Přitom jim říkají celá řada zákonných norem, zejména trestní řád, zákon o policii, že mají provádět úkony důsledně, pečlivě, jsou tady nějaké zásady trestního řízení a tak dále. Ale to mě připadá jako úplně mimo mísu. Další věc je tam pochopitelně taky určitá odborná připravenost. Já čím dál víc se přesvědčuju o tom a nabývám dojmu o tom, že prostě třeba i nad taková složka, jako je oddělení hospodářské kriminality, by řadový občan měl představu o tom, že tam slouží odborníci, ale myslím si, že tomu ne vždy tak je, protože si myslím, že opravdu, aby mohl někdo odhalovat hospodářskou kriminalitu a to dokonce rafinovanou a organizovanou, musí mít tomu nějaký
nějaký předpoklady, ale pokud je tam takzvaně bez urážky povýšený obvoďák a on chudák se ztrácí v obchodním rejstříku a neumí si spojit jedna a jedna jsou dvě, tak je to špatně. Takže i tam vidím i takovou tu objektivní jakoby neschopnost, jo? Čili nejenom to selhání, ale tu neschopnost. I když ano, přiznávám, byť se mi to nelíbí, ta neschopnost není natolik nebezpečná, protože každý se učí, každý se k něčemu dopracuje a vždycky tam prostě, když se kácí les, lítají třísky, tak v tom nevidím takovou nebezpečnost. Ale v tom selhávání, tam to vidím něco, jako bych to řekl, úmyslnou činnost. Ten či onen konkrétní policista selhává úmyslně. A teď je otázka, jestli protože je ty šmejdí mafii nějak zavázán, nebo je s nima dokonce z mladých let spojen. Já tady mám informace o tom, že dneska vysoký důstojník krajského ředitelství policie sám jezdil ze šmejdy obírat důchodce, prodávat vtěnky, kosmetiku a tak dále, Používal tomu ještě svého nějakého kumpána, který potom od policie odešel. Teď mám informaci, že se zase k policii vrátil. Mezi tím pracoval u jednoho velmi kontroverzního milionáře okresu Mělník, takže můžeme si dát na misku váh, jakým informacemi disponuje a můžeme dokonce i svým způsobem spekulovat o tom, proč k ty policii šel a na jakou stranu teďka bude informace využívat. Jestli bude využívat u ty policie informace z toho podnikatelského prostředí ve prospěch policie tohoto státu a našeho blaha, a nebo jestli bude informace o ty policie využívat ve prospěch své osobní kapsy u toho milionáře. To je teďka otázka, ale to je spíš opravdu taková jako spekulace. Ale vzhledem k tomu, že to zařadíme do celého toho balíčku ty problematiky, zařadíme tohoto člověka, kterýho mám teďka při zavřených očích úplně před sebou vidím, do toho jejich světa a mezi těch jeho dalších asi 18 policistů obdobné charakteristiky, tak si myslím a přikláním se spíš, že to budou informace ve prospěch ty kapsy, než ve prospěch ty veřejnosti. Ale nicméně myslím si, že policie je službou veřejnosti a že by všichni ti poškození u těch šmejdů měli znova vstávat, když to teďka řeknu tak nějak jako morbidnějc, vstávat z hrobu a prostě snažit se znova otevřít ty své případy, oživit to, stěžovat si na to, prostě domáhat se svých občanských práv, protože my tady dneska mluvíme o H-systému, ale H-systém není v podstatě vůbec nic jiného než obyčejný šmejdí systém, je tak jako šmejdi prostě obrali a podvedli, řeknu, tisíce lidí, ale ta konstrukce, ta kostra, jak to udělali, je skoro srovnatelná s tím H-systémem, akorát, že ten H-systém je dneska je trošku spolitizovaný, ale je víc vidět. Je to my lidi na jednom prostě plasu, když to řeknu, jedná se o rodinný domy a jedná se o vysoký části teď hned okamžitě. Ale princip je, nemám ani peníze, ani zboží. A když se podíváme na šmejdy, tak je princip stejný. Nemám ani peníze, ani zboží a nemám už ani toho, kdo se mnou tenkrát komunikoval, čili prostě mám v ruce, mám akorát oči pro pláč a to je tak asi jediné, co mi zbývá a v podstatě nikdo o tom nechce slyšet, nikdo se mi nezastane, čili opět selhává veřejná moc, čili já to vidím skoro stejně. No vidíte to, tak Mělník je zhruba takové Palermo, jako je Plzeň, když tu mapujeme ty aktivity šmejdů v té velké kategorii, to znamená privatizace třeba plzeňské teplárenské a následně, co se tam začalo dít, jaké v podstatě aktivity se tam rozpoutaly Ukrajinci, jo, a tak dále. Tak vlastně Mělník je něco podobného, akorát, že je trošku v menším, ale v podstatě ty aktivity jsou všude stejné, jak jste nadnesl v některém z vašich minulých vstupů. Já jenom doplním, že v rámci generální inspekce bezpečnostních sborů je aktuálně nominovaným jmenovaným ředitelem Roman Dragoun, který má údajně manželku Moniku Dragounovou, oba bydlí v Lounech tedy. Tak uvidíme, jaké další rozesvětlení těchto kauz vnese právě v rámci GIPSu. Myslím, že dojde k zakonzervování stavu a v podstatě nic se nevyřeší. Ale třeba se budeme mýlit, což bychom samozřejmě velmi rádi. Tak, my si zahrajeme písničku a po písničce se už vrhneme na konkrétní trestní oznámení, které jste podali jako první. Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se věnuje aktivitám šmejdů. My naším dnešním hostem na Svobodném vysílači posloucháte Studio Tapin Radio, ze kterého vás zdraví Vítek. No a po písničce budeme už pokračovat konkrétními záležitostmi, které jsme slíbili už v prvním našem pilotním vysílání. Pokud vážení posluchači jste neslyšeli, tak určitě vám velmi doporučujeme, protože je to takový vstupní pořad, který mapuje aktivity šmejdů a který v podstatě nás uvádí do té problematiky, protože to je opravdu velká chobotnice s tisíci chapadly a potom je velmi důležité, abychom měli opravdu tu návaznost, kontinuitu v rámci našich pořadů, takže pilotní pořad byl rovněž odvysílán na Svobodném vysílači. Stačí, když si v YouTube do vyhledávače zadáte Zbyněk Prousek, SVCS, nebo Svobodný vysílač, archiv, nebo jenom Svobodný vysílač, cokoliv, prostě kombinace těchto klíčových slov vám určitě vyplivne
První odkaz směrující právě na náš YouTubeový kanál v rámci Svobodného vysílače, konkrétně prvního pořadu pilotního, který jsme odvysílali se Zbyňkem Prouskem před zhruba 2 měsíci. A samozřejmě v té frekvenci budeme postupovat a pokračovat dále. A ta frekvence bude, ty rozestupy mezi těmi pořady budou samozřejmě menší než 2 měsíce. Teď totiž jsme měli komunální volby, takže jsme to museli malinko pozdržet. Tak, zahrajeme si písničku, po ní budeme pokračovat dále. Hezký večer. Naším hostem na Svobodném vysílači je Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, se kterým si povídáme o aktivitách šmejdů, a my budeme pokračovat dalšími konkrétními trestními oznámeními, které jsme slíbili. Mám před sebou stejnopis vašeho vůbec prvního trestního oznámení adresovaného vrchnímu státnímu zastupitelství v Praze. Minule jsme předeslali, že se jedná o jakýsi pilotní vstup do problematiky šmejdů, a dnes se budeme věnovat konkrétní tabulce, která je v tomto trestním oznámení obsažena. Obsahuje v podstatě materii konkrétních praktik šmejdů. Co se dělo, kde se to dělo, proč se to dělo a hlavně kým se to dělo. Zkusme tady začít stranou číslo 1. My samozřejmě nebudeme přímo to trestní oznámení poskytovat nebo zveřejňovat dál, to je samozřejmé, protože to je vysoce důvěrný materiál, ale budeme se mu konkrétně věnovat v té praktické rovině, myslím. Čili začněme před posledním odstavečkem. Na straně 1, kde bychom si měli úvodem povědět, že šmejdi neřádí, nepůsobí pouze tady v České republice, aby si český spotřebitel nemyslel, že on je ten nejhloupější. Ale kde všude dále operují šmejdi nebo řádí šmejdi? Já se intuitivně vyhýbám tomu slovu podnikají, protože v případě šmejdů se zdráhám to slovo vůbec používat. Čili kde všude šmejdi operují, působí, včetně špiček, řekněme pyramidy těch organizačních struktur bosů šmejdů. My jsme to trošku naťukli i minule, že? Přesně tak. Vrátím se ještě k tomu, jak říkáte, že nechcete použít podnikají, což je chválihodné, když to takto můžu říct, protože je to tak. Já znovu jenom zopakuji, že činnost šmejdů nemá s podnikáním, natož potom s nějakým slušným a poctivým podnikáním, ale budeme říkat i s normálním podnikáním, vůbec nic společného. Snad jenom to, že to tak má vypadat. Ano, aby znova jsme jako tomu našemu posluchačovi prostě vykreslili a znova ho seznámili s tím. Držet si nízký profil, to znamená věnovat se nějakým aktivitám, které na oko vypadají, obchodování s rybím tukem třeba, nebo prostě úplná věc. Přesně tak. Prostě ono to má, protože, jak bych to řekl, nabídka, poptávka, obchodní činnost, to je v běžném životě občana strašně moc. Začíná to ráno koupením si svačiny, nakupováním tak dále, všechno je nějaká obchodní smlouva, všechno je nějaký obchodní styk a tak dále, čili je ideální do tohoto prostě světa zapasovat něco, co je od začátku ryzí podvod, ale prostě jo, je to něco jako železniční pražec. Prostě tisíci bude tak, jak má být, a když tam dám jeden jiný falešný, tak si to téměř ten strojvedoucí nevšimne. A to je něco podobného. To je ten cíl toho šmejství. Čili já, jak jsem říkal minule, a říkám to každému, je rozdíl podnikatel a spotřebitel, a je rozdíl šmejd, to není žádný podnikatel, to je zločinec, to je prostě podvodník, pachatel trestného činu, a proti němu může být v tom případě jedině oběť. Takže to je, čím jsem se vrátil, ale to jsem nechtěl tím zdržovat. Nicméně, kde nám ti šmejdi řádili? Víme, že řádili napříč celou Českou republikou. To je jasný. Kolébka šmejdu je Mělník, to taky víme. A v podstatě to pro ně bylo ideální, protože výjížděli z toho Mělníka po celé ty České republice, kde měli zpravidla předem nasmlouvané sály, různé kulturní věci a tak dále. Čili ta Česká republika je nám jasná. Ale oni jsou poznatky o tom, naprosto konkrétní poznatky, že výjížděli třeba také a strašně rádi výjížděli na Slovensko. Když se podíváme do historie těch našich šmejdů, tak dokonce mají značný angažmá v mnoha a mnoha slovenských firmách, nebo ano, přímo, čili jinými slovy, ve firmách registrovaných v obchodním rejstříku Slovenské republiky, a to jim pomáhalo přímo působit na tom Slovensku, ale krom Slovenska, kde působili, také můžeme hovořit o Chorvatsku a můžeme hovořit o Maďarsku. Znova se k tomu vrátím v tom pořadí, jakým to je. Česká republika, ano, tady mám ty informace asi nejmasovější, v největším objemu, protože pochopitelně jsem Čech, jsem z České republiky a ty informace z těch Čech jsou velmi, velmi obsáhlý. Z toho Slovenska je to pochopitelně asi tak na, já nevím, v podstatě menším objemu, protože nejsem Slovák, nemám nikoho na Slovensku, či vycházel jsem jenom z toho, jak se nám měl různý poškození a různé oběti obraceli, a tím jsem potom
pochopitelně, když se tomu věnujete, tak to rozkrýváte. No a oni ty pavoučky a ty nožičky těch pavoučků lezou až na Slovensko. Taky tady připomínám, že ke Slovensku je taková pozoruhodnost, že vám na Slovensko ukážou cestičky bílý koně. To je takový velmi zajímavý. Třeba na Teplicku, když jsem mluvil osobně s jedním takovým, jak bych to řekl, grandiózním bílým koněm, to byl takový pán, který opravdu má rád párky a pivo a přitom vlastnil slovenské akciovky s kapitálem v obrovských sumách eur, ani nevěděl, jak je vlastně bohatý, ale jo, to teďka to říkám s nadsázkou, on prakticky neměl žádnou možnost nějaký právní obsluhy těch svých v uvozovkách svých firem. Takže i ty bílí koně nás na to Slovensko vedou, takže dostanete se od teplických bílých konů, Krupka, Teplice, Teplicko obecně, až firmám na Slovensku. Od mělnických šmejdů a zejména jejich motorů se dostanete až firmám na Slovensku. Jo, ten si mi třeba vybavuje jenom taková prostřední pro nějakou konkrétnost. Jeden konkrétní tady takový, ne snad kmotr, ale takový výše postavený šmejd, tak má na Slovensku vlastní firmu a ta firma má sídlo v rodinném domku jeho otce, kde až přes toho otce se dá dojít vlastně k té firmě, jinak byste ani nezjistil, že ta firma vůbec s ním nějak souvisí. No a potom je tady třeba to Chorvatsko, tam už je to zase daleko méně informací a dokonce, kdyby se sami někteří kmotři při několika promilích alkoholu v místních klubech nechlubili tím, jakým Chorvatsko vynáší, tak by možná i tyto informace zůstaly do daleko větší míry latentní a skrytý, než tomu vyšlo na venek. A pak tady taky máme Maďarsko. Jo, nedávno jsem se dozvěděl informace, že působil i ve Francii, ale to jenom teďka zmiňuju a hned za to dávám tečku, protože o Francii žádné konkrétní informace já nemám. Takže to jsou tady ty země. Myslím si, že je to celkem logický, protože to jenom svědčí o tom, že ta propracovanost a ta rafinovanost je opravdu dobrá. Jo? Tím nechci chválit zločince a chválit jejich zlodějinu, ale zase z druhé strany, jestliže se jí to daří všude jinde, tak jak vy jste tady správně naznačil, to neznamená o tom, že by slovenský člověk, český člověk nebo česká oběť nebo slovenská oběť měli být nějaký hlup. Pak nějaký v poměru s tím ostatním, prostě nějaký trouba, který se nechá nachytat. Není tomu tak, jo, i když máme chytrý lidi, máme chytrý národ, aspoň v tomto z tohoto úhlu pohledu, ale jestliže na mě prostě útočí propracovaně, rafinovaně, no tak pochopitelně podlehne jak ten Čech, tak ten Slovák, tak ten Maďar, tak ten Chorvat. Jo, čili v tom nemůžeme hledat nějakou chybu a vůbec nechci, nerad bych se dostal na nějakou takovou úvahu, že to je chyba nakonec těch obětí, jako mi někdo říká, kdyby tam nelezli, tak by se nenechali nachytat, tak by se nechali podvést. No to přece je špatně, že jo. Kdybych nalezl do autobusu, tak bych mohl jedět, že bude mít za 2 kilometry nehodu a tak dále, a tak dále. Kdybych byl chytrý, tak bych si nemohl udělat zájezd u cestovky, která mě obeda zkrachuje. Takže o tom to není. To bychom se museli jako občani bát vůbec jakýkoliv života a komunikace. Spíš tady já vyzvedávám právě tu rafinovanost a tu propracovanost. A tím se dostáváme k tomu, že nemáme před sebou žádný zlodějíčkové, žádný delikventy někde z chodníku, ale kmotry propracovaného šmejdího biznisu a je opravdu na nejvýš potřebný, abyste už konečně někdo z našich politiků a kompetentních justičních pracovníků prostě, jak bych to řekl, uvědomil, to je to správné slovo, a nejenom pasivně uvědomil, ale aby už začaly tyto orgány konečně něco proti tomu dělat, blokovat webové stránky, blokovat servery, které prostě šíří takovýto hnusný biznis a znova se vraceli zpět do minulosti, protože tady nemůžeme, si myslím já, tedy aspoň hovořit o nějakých promlčecích dobách u nějakého tu a tam jednoho případu, ale za několika případy jsou pořád titiž lidé, čili sečteme tu nebezpečnost, tak se dostává máme do úplně jiných hrozících trestních sazeb, než které by byly jinak uloženy v případech jednotlivých skutků. Takže tady není vyhráno, jak oni tady někdy rádi říkají, že všechno, co dělali, myslím teďka ty šmejdi, že rádi jakoby šíří kolem sebe informace, že to všechno dělali sice na hraně, ale podle zákona a že stejně to je promlčený před 2 roky, 3 roky, 4 roky. Jo, myslím si, že tomu tak není. Dál, když se bavíme tady o Slovensku, Chorvatsku, Maďarsku, Česku, tak si dokonce i myslím, že by bylo, že by
by stálo za to nějakým způsobem propracovat to, aby všechny ty oběti těch šmejdů na jedno místo zaslali ty svý takzvaný kupní smlouvy nebo prostě jakýkoliv doklady a tím by se na jednom místě sešlo za prvé suma, která by vyšla najevo, že je jako zisk z trestné činnosti a za druhé by finanční správa se mohla bavit o tom, kolik tady vyteklo peněz mimo daňovou soustavu a vůbec mimo, jak bych to řekl, jakoukoliv kontrolu. Jo? Takže asi tak. Tak a vy jste právě načel téma, kterému bychom se mohli věnovat právě teď a to jsou bílí koně, na které bychom se mohli podívat, kteří vystupují pod firmami šmejdů, ale ve skutečnosti je vlastní někdo docela jiný. Ty firmy se různě přejmenovávají, stěhují se z místa na místo a jsou do nich jmenováni naprosto neznámí lidé, což tu situaci samozřejmě vysoce stěžuje. Takže já se totiž věduju rozkrývání, respektive kompletaci a mapování arabských firm právě v Brně, o čemž budu v podstatě prezentovat jeden velký pořad. Bude to tak zhruba na 3 díly, tuším, a je to opravdu tak, ty firmy se navzájem propojují, pojmenovávají se, potom přejmenovávají, následně se stěhují z okresu na okres, anebo třeba i jenom do jiné čtvrti a tak podobně mění majitele, mění vlastníky, mění jmenovatele velmi rychle, koordinovaně se ty firmy stěhují z místa na místo, to znamená o několik dní později se stěhuje druhá firma vlastně na to stejné místo, kam se stěhovala ta první firma před několika dny dříve. Takže to je opravdu velmi zásadní a tohle vyžaduje skutečně velmi kompletní a řekněme velmi podrobné analýzy. Ale co bílí koně, co bychom o nich měli vědět ve vztahu ke šmejdům? Do jaké míry jsou třeba tito bílí koníci zainteresovaní v jejich aktivitách? Do jakého stupně jsou srozuměni s tím, co šmejdi dělají? Protože oni přece musí souhlasit s tím, že jsou zapsaní do čela nějaké firmy a těžko s tím budou souhlasit, aniž by měli alespoň mlhavé zdání nebo šajnu o tom, co je to za firmu a k čemu byla vytvořená, ne? Čili vy jste se bavil třeba, vy jste zmínil člověka z Teplic, který měl rád párek a pivo a přitom vlastnil opravdu velké akciovky na Slovensku, disponující mnoha sty tisíci eur, kdybychom to takto mohli říci, ale on v podstatě musel aspoň mít nějaké vzdání a nejenom on, ale i v podstatě všichni bílí koně, co ta firma vykonává, do čeho je zapletená, zapojená, ne? No tak ona ta problematika těch bílejch koňů, i když to jsou koňové bílí, tak ta problematika není zas taková bílá. Ona je taková svým způsobem taky zajímavá, ale já se přikláním, nebo takhle z mých informací se přikláním k tomu, že bílí koně oblasti právě toho šmejdího biznisu jsou v podstatě zase jenom takovej určitý druh podvedených lidí. Teďka bych se do toho nezamotal, tak zkusím to nějak postupně popsat. Jestliže na nějakou předváděcí akci nebo jinou akci obdobnou nebo založenou na stejným principu přijde několik desítek lidí, tak ti lidi všichni mají nějakou inteligenci, jsou to prostě řadoví naši občané, nejedná se o nějaký takzvaný povl, nebo aby to nedej bože takhle nějak měl specifikovat. A přesto podlehnou ty rafinovanosti a ty brutalitě těch šmejdů. A teď si vezmeme, že ještě taky tady máme skupinu, jak se říká, sociálně slabou, čili který by tam normálně ani nešli, čili skupinu, kterou vidíme před nějakými obchodními centry, skupinu bezdomovců, prostě skupinu nějakým takovým, jak dneska říká se veřejně, nějakým sociálním dně. A to je přesně zásobovací sklad pro ten šmejdí biznis. Čili na jedné straně můžeme říct, ano, nějakej bezdomovec, prostě, co se vůbec tady tím budeme zabývat. Ale my se tím nezabývejme z pohledu toho bezdomovce. My se tím zabývejme z pohledu toho kmotra, tyho brutality a toho, že tyto lidé na špičce toho šmejdího biznisu se neštítí v podstatě vůbec ničeho. Oni se neštítí najít takového chudáka, zjistit, že jeho schopnost duševního rozpoznání nebo psychického rozpoznání je velmi slabá. Jo? Čili jestliže máme paragraf, půjčím si teďka třeba pro to, abych se zkusil vyjádřit co nejsrozumitelněji, tak si půjčím paragraf lichva. Jestliže tam se říká, kdo využije něčí slabé rozumové závislosti, tísně a tak dále, rozpoznávacích schopností a tak dále. Můžeme třeba říkat, se bavit o dítěti a tak dále. Ale tady je to totéž, dokonce horší. Prostě já jako kmotr si najdu takovéhoto člověka svým způsobem nešťastného a zneužiju ho jako živej nástroj tomu svýmu hnusnému biznisu a k tomu svýmu hnusnému honbu za prachama a zároveň se i jako živýho štítu, až kdyby někdo po mně takzvaně šel, tak vlastně já vůbec nebudu vidět a obětuju
obětuju tady toho pěšáka z ty lavičky jako prostě pravýho pachatele nebo majitele. Ano, ano, tomu rozumím, ale prozraďte mi, jakým způsobem ten kmotr toho člověka zle nařídil té firmy. Přece mu musí říct, hele, tak, pojď se mnou, pojď do firmy a tak dále. Jak ho k tomu dostane, jak ho k tomu získá, k tomu svému biznesu. Tak, podle těch zkušeností na tom Teplicku se dostáváme k tomu, že jedna věc je šmejdí biznis jako takový. Ten už teďka momentálně rozebírat nebudu, ten je každému jasný. Ale dostáváme se k tomu, že taky existuje a můžeme určitě hovořit o biznisu s bílými koni. To je totiž samostatný biznis. Já jsem dlouho si myslel, že tomu tak není a vycházel jsem z toho, že prostě já jako komotor tamhle pojedu, když jsem si vzal do úst to Teplicko, ale nemusí být jenom tam odsud, jo, setkal jsem se s bezdomovcem z Prahy třeba, ale pojedu teda na to Teplicko, tam si jen na lavičce nějakého bezdomovce a tady ho oslovím a něco s ním prostě v uvozovkách podniknu. Ale ono to tak není, ono i tak jako je ten biznis šmejí, tak je biznis s těma bílýma koněma, to znamená, že existují jakýsi kmotři, kteří disponujou jako něco jako je pasák prostitutek, jo, takhle bych to řekl, to je to výstižný, tedy disponujou tady těma lidma a buď je ovládají a manipulují s nima na bázi drogové závislosti těch lidí, a nebo ještě jednodušeji, že ty lidi jsou tak na dně, že vlastně jakoby ztrácí v tom praktickém slova smyslu, ne v tom právním, v tom praktickém slova smyslu svoji své právnost. Čili ten mělnický kmotr nemusí vůbec jít do žádných Teplic nebo Krupky, nebo tam jde chodit kolem nádraží a zabývat se tím. On prostě, když to teďka z nadsázkou vemu, zatelefonuje svýmu kolegovi kmotrovi s bílýma koněma a řekne, hele, potřebuji udělat firmu, ta nám hodí, já nevím, 80 milionů za jeden měsíc, pak ji pošleme do chytek, sežeň nějakýho troubu. A on řekne, jasně, takovýho má ve skladě. A najednou se nám objeví jméno Kohout, obchodní rejstřík u 16 firem. Čili takto to funguje. A pochopit ty, a ty dva se potom nějakým způsobem podělí o zisk, já se přiznám, že jsem se nepídil jakým, ale pokud bychom se chtěli pídit ke jménu nebo pídit k nějakému takovému kmotrovi s bílýma koněma na Teplicku, tak aniž bych použil nějaký teritoriální zasazení tohoto člověka, tak použiju oblíbené české jméno Novák, a pokud někdo z Teplicka poslouchá, tak si vybaví hned toho pana Nováka, o kterým já mluvím. Kdybyste viděl, měl možnost vidět jeho životní úroveň, na to, že je to člověk do 30 let věku, v čem jezdí a jak si žije a jaký je jeho životní standard, tak nebude nikdo pochybovat ani minutou, kdo ho zná, kde je pravý příjem jeho peněz. Ale současně vám řeknu, že když jsem se tomuto biznisu s těma bílýma koněma jsem se věnoval na Teplicku hodně dnů a hodně hodin, tak se setká, když se potom bavím s těma lidma právě z toho, jak my říkáme, s těma sociálně slabýma lidma, jo, s těma bezdomovcema nebo na hranici bezdomovců, nebo opravdu takovýma těma prostáčkama, tak se tady toho člověka všichni bojí a za druhý všichni vám, což jako je takový jasný svým způsobem, ale taky se dostáváme k tomu, že všichni tyhle ty lidi, ty oběti, ty koníci, nebo kteří z nich už jsou, anebo budou vytipovaní jako koníci, mají strach, ještě větší strach než z něj, z kriminální policie severočeský. Když jim třeba jsem jim říkal, prosím vás, proč nejte na policii, neoznámíte to tam, že ten člověk nás vydírá, zastrašuje takhle. Ne, to oni jsou spojený, to vůbec, ježiš, ten tam zavolá a to ještě tohle, tamhle to. Jo? Čili když se řídíme, já k tomu žádný důkazy nemám, jenom říkám, popisuju to, co jsem slyšel, ale pokud bychom se řídili tím, že na každém šprochu je pravdy trochu, pokud přidáme k tomu to, s čím mám já vlastní zkušenosti, tak se dostaneme zase k tomu, o čem jste vy mluvil před několika minutami, a to je vůbec kvalita ty naší policie, a dostaneme se taky k tomu, co vůbec teda ty státní zástupci stíhají. To je, jako já pořád se k tomu musím prostě vracet. Já si myslím, že to je, že v mnoha případech se prostě opravdu v této zemi pracuje na politickou a nebo finanční objednávku. To znamená nevidět, když nemám vidět, a vidět to, co bych jinak neviděl. Jinak si to možná nevidět... právě ti policisté cítí, že se s tím případem, pokud by ho třeba delegovali právě na okresní státní zastupitelství a tak podobně, vypracovali by precizně určitou žalobu, takže stejně to spadne pod stůl a stejně se nic nevyšetří. To znamená, že spíše než právě to vyšetřovat a nějakým způsobem zpracovávat, tak se snaží aspoň z toho urvat, co se dá, bohužel, nějakým způsobem se s nimi spojit. Přesně tak, mám nezbývá mi s vámi souhlasit, ale jako člověka, jako prostě občanský lidský, mě to mrzí, protože když se opravdu jako podívám očima otevřenýma a snažím se maximálně používat zdravý rozum, tak ty soudy by rozhodovaly o vině a trestu, kdyby se to k těm soudům ale dostalo. Ale jestli
že ten systém toho procesu, toho spravedlivého procesu, nebo řekněme dokonce ústavního procesu, má ztroskotat na tom, na jediným státním zástupci, s kterým prostě nikdo nehne, který si hraje na Boha na zemi, jo, tak je to si myslím, že něco je systémově špatně. Když jsem se tuhle nedávno dostal ke zprávě, přiznávám teda z roku 2015, takže ne zrovna aktuální, kdy sám minister spravedlnosti pan Pelikán říká, něco tam byla nějaká interpelace, teďka ne, už nechci být konkrétní, nebo nemůžu být. Ano, s panem Filipem o Mototechně to bylo. Myslím, ano, myslím, že jo. Tam říká pan minister spravedlnosti, jestli si myslíte, že to někdo vyšetří, tak nevyšetří, protože oni to vyšetřit nechtějí a oni to vyšetřit neumí. No tak to je Krista pána takovej signál, ne pro nás dva nebo pro naše lidi, ale pro naše politiky. Když přeci s tím už někdo musí začít něco dělat, protože ty šmejdi všech stupňů a všech forem, ty představují tak strašný kriminálně politický nebezpečí, že si to nikdo si myslím pořád jakoby nechce uvědomit, nechce si to připustit. Ty tady si to předávají ty vlády horkej knedlík, vymýšlí se zákony, které jsou bezzubí, který se bojí jenom ti, co se jich bát mohou, ale nefungují tam, kde nejsou zacílený a nevystřelí nám na toho pachatele, co potřebujeme. Když teďka odbočím, je sice hezké, že tady máme Českou obchodní inspekci, ale ta tak postihne nějakou tam babičku houbařku u silnice nebo nějakého nepostivého prodejce česneku. Ale kdybychom se ty České obchodní inspekce měli tu moc a tu možnost zeptat z těch milionů pokut, co uložili šmejdům, kolik jich ten stát opravdu vybral, kolik jich ten stát opravdu viděl, tedy jaká je tam účinnost, efektivnost toho jejich úřadování, tak zjistíme, že hrdiná Česká obchodní inspekce, a to se jinak svým způsobem klaním, bojuje s větrnými mlýny jako Don Quixote, prostě bojuje s prázdnýma vyfouklýma skořápkama a zjistili bychom, že opět narazí i ta Česká obchodní inspekce na tu takzvanou marnost, o které já už jsem mluvil a budu mluvit pořád, že jestliže někdo předem připraví nevymahatelnost práva, to je potom samostatný problém, no tak je to prostě na jedné straně geniální od pachatele, ale obrovská ostuda toho státního systému, jo, ty moci výkony a jsou prostě to je neštěstí. Čili já tady mě to vždycky hrozně rozčílí a znepokojí, jo, tak jako vidím dneska od těch obětí, těch šmejdů, jak několik let někteří z nich bojovali úplně marně, to je opravdu jak s větrnými mlýny a prostě nehne se vlak nebo nehne se tam nic a spravit v některých případech, a těch je právě nejvíc, je tomu tak, že tam přesně přes toho státního zástupce, a jak vy říkáte, ne, já se s váma v tomto případě stotožňuju, že stupeň okresní státní zastupitelství je bolest naší justice. To je prostě systémově špatně, protože, jak já říkám znova, viděli jsme to i v těch politických kauzách. Jo? Ten státní zástupce jako institut, nemyslím teď nějakého konkrétního člověka, si vybudoval takovej post Boha na zemi. On je vlastně dneska víc jak soud. On když něco nepustí takzvaně nahoru, tak se to soudit nebude. Když to skopne pod koberec, tak to zmizí pod kobercem. A ano, oni existuje jakási teoretická obrana, že je tady institut, že možnosti přezkoumat rozhodnutí státního zástupce nadřízeným zástupcem. Ale já jsem se třeba ve své kauze, když si teďka půjčím, setkal s tím, že když postup okresního státního zástupce přezkoumával jeho profesní kolega, byť na stupni kraje, tak to ve finále byl kolega z vedlejší okresního zastupitelství, který tam byl na výpomoci. A oni se mezi sebou dobře znají. Jo? Takže to já v tom prostě nevidím tu objektivitu a myslím si, že ten stát jako takovej by tu objektivitu měl garantovat. Čili já si myslím, že jestliže před několika měsíci v kauze různých, já nechci být politikem, to chraň Bůh, jo, ale slyšeli jsme různý kauzy, tačí hnízd a jiný, já se čím dál víc přikláním, ať to beru z informace zleva nebo zprava, ty teoretický, a nebo ty praktický, s kterýma se setkávám já v ty svý činnosti každodenní, když tady prostě žabomyší činnosti se v tom hrabu, že opravdu nemůžeme vyloučit, že státní zástupci pracují na objednávku, ať se nám je zlobí nebo ne. My jsme se od bílých koní dostali trošku daleko okruhem zase k těm státním zástupcům. O tom uděláme samozřejmě pořád, protože to jsou velmi zajímavé věci ohledně okresních státních zástupců a tak dále. Ale řekli jsme si tady, prozradili jsme si tady ohledně bílých koní, že jsou vydíratelní, že jsou v podstatě manipulovatelní, že se jich nemá kdo ptát na to, zda chtějí nebo nechtějí, ale v podstatě jsou už do toho zainteresováni takovým způsobem, že není možnost úniku bez nějakých, řekněme, i fyzických následků, které by z toho mohly pramenit a tak dále. To nebudeme rozvádět. Nicméně bílí koně jsou v podstatě jaksi vrstvou, která je rovněž podvedena právě v rámci tohoto biznisu šmejdů. Budeme pokračovat stranou číslo 3 toho trestního oznámení vašeho, kde jsou společné a shodné znaky, které ukazují na jakousi záludnost, když šmejdi používají stejná jména, podobná jména,
v České republice, na Slovensku, zrcadlení firem, takzvané podobné názvy firem, navozující dojem, že se jedná o stejnou firmu, falešná jména fyzických osob. Zkusme se teď zaměřit právě na tohle, na stranu číslo 3. Tak vy to máte před sebou, stranu číslo 3 já ji nemám, já se přiznám, že jsem si tady na to nepřipravil, ale nicméně z toho, co říkáte, ano, vemu to odzadu, ono je to úplně jedno, zrcadlení firem, jasný, k čemu to má sloužit? To je právě souvisí s tím, že zaprvé to slouží k samotný dobrý orientaci těch médiích motrů, aby nestráceli přehled o tom, co vůbec se v tom biznisu jejich odehrává, jak působí, ale mimo jiné, kde působí. Proto se snaží to mít jakýsi v úvozovkách pořádek. Za druhý, to musí působit na tu oběť. Zase v uvozovkách řekněme spotřebitele, on tam jde jako spotřebitel. A tak to taky tak musí vypadat, aby se od začátku do konce cítil jako spotřebitel. Což my víme už dneska, že to tak není. Proto třeba můžeme vzít konkrétní příklad. Měli jsme firmu IČL 015-19 a tak dále, která byla spokojená domácnost. A když se podíváme na Slovensko, do Slovenské republiky, tak tam najdeme firmu Spokojnou domácnost. Pochopitelně, že obě tyto firmy, spokojená domácnost, nebo oba tyto názvy spokojená domácnost jako samostatná firma, ano, musím dodat, a Spokojná domácnost jako taky samostatná firma mají naprosto stejné pozadí, dovedou nás až do Dolních Brškovic, okrese Mělník, ale přitom působí na Slovensku anebo v České republice jako dvě samostatné firmy. Přitom loga jsou zaměnitelný, jak i vizuálně, jo, prostě texty, obrázky, všecko je tam téměř stejný. Něco hodně. A to mi řekněte, to mi prozraďte, pane Průzku, proč? Ten, kdo vytváří ty firmy a kdo v podstatě chce upozornit tyto aktivity, tak proč upozorňuje některé lidi na to, že v podstatě je tam určitá spojitost mezi tím? Proč na to takto diletantským způsobem upozorňuje? No, to bychom se asi dostali do nějaké delší debaty. Z jedné strany je to jakoby věc nejasná, že jo. Prostě mohu mít jednu firmu a s tou bych prostě mohl jakoby ty podvody dělat, jo. Oni mají dvě. Já si myslím, že to je prostě jenom takovej jakýsi, že to samo o sobě význam nemá, že to je jenom, jak jste říkal předtím, součást jakýsi mozaiky, jo, prostě, že to zapadá do nějaký ty mozaiky toho celého toho biznisu, protože jinak si to já neumím odůvodnit, jako čemu by to bylo dobrý, jo. Ale jsou protože to, kdyby se vytvořil nějakou firmu, subjekty, určitě to má svoji roli v daních a v účetnictví, to jako o tom žádná, jo, že můžu to vlastně rozdělit, takhle bych to měl zisk z jedné firmy, nebo jedna firma by měla zisk Čech, Slovenska i Maďarska, když to takto mám, firmu, která má zisk jenom z Česka, firmu, která má zisk jenom z Maďarska, a není, můžu pouze spekulovat, že třeba nebude finanční správě nápadný, když budu mít zisk sotva, já nevím, na kancelářské potřeby. Jo. Ale když bych měl firmu, která bude vykazovat, že působí ve čtyřech státech, no, tak bude asi divný, když bude mít přiznaný zisk 15 korun. Jo, i to by mohlo být. Může to taky působit jako jakási velikost toho podnikání, přitom to jsou samostatní subjekty. Jo, na to opravdu těžko odpovědět. Přiznávám se, že až tak velice, já to spíš mám zmapovaný z toho, z těch faktů, že to tak je, že to existuje a že to prostě můžeme prokázat. Ale neumím dost dobře odborně ani laicky odpovědět na to, proč to tak je. Dobře, pojďme se tedy věnovat, ne proč tomu tak je, ale že to tak je opravdu na bázi těch faktů, protože to jsme tu diskuzi odvedli trošku jiným směrem, než bychom se měli ubírat právě v rámci té mé původní otázky. To znamená, máme tu zrcadlení firm, máme tu firmy navozující dojem, že se jedná v podstatě o stejné firmy, ačkoliv se jedná třeba o změnu třeba jednoho písmenka. A to písmenko právě je rozhodující v tom, že se jedná o firmu naprosto jinou, s jiným ičem, s jiným účetnictvím a tak podobně. To znamená, tyhle ty skutečnosti tady jsou i v rámci fyzických osob. Ty firmy se stěhují z místa na místo v rámci určité kontroly finančního úřadu, aby nedostihlo, pokud tam jsou ohlášené nějaké kontroly, mají informace, mají avízo, že by tam mohla dojít nějaká neočekávaná finanční kontrola, takže odstěhují do jiného okresu a tak podobně. Ale v Mělnici to tak není, protože tam ty kontroly asi nejsou tak příliš časté, že? To znamená, že ty firmy působí převážně tady na Mělnicku stabilně. No, tím jste otevřel další takový aspekt toho šmejdího biznisu. Já mám poznatky, že Mělnický finanční úřad je celkem obávaný finanční úřad a celkem, tak bych to řekl, takovej akční finanční úřad, na rozdíl od té justice, od té policie i z hlediska toho nepoctivého světa
nepoctivců obávaný, čili to sám o sobě něco signalizuje. Ale my se dostáváme k tomu, že šmejdí firmy nemá ani jedna jediná nemá sídlo v Mělníku. Mimo nějakých prahistorických kusů, kdy to začínalo někde v roce 2009, 8, 10, 11, kdy nějaký ten šmej dokonce ještě takzvaně podnikal na IČO, potom ano. Ale to bych pro účel tady ty debaty i pro praktický význam úplně otočil list takzvaně, ale když se bavíme o tom gru, o tom gro těch firm, tak podvodných těch skořápek, tak ty s Mělníkem souvisejí prakticky, souvisejí s Mělníkem přes ty lidi, kteří stojí v pozadí, kteří to přímo vykonávají, řídějí a působějí, ale sídlem jsou téměř ze 100% v Praze. A to ještě to je jasné, jedna. Praha je ráj. Ano, přesně tak, tím se dostáváme k ulicím Rybná a já nevím, Kaprova a takové ty pojmy, kdyby dneska poslouchal někdo z poškozených lidí a podíval se do nějakých papírů, který má z doby toho, když se stal obětí, nebo něco dohledal, tak mi dá určitě za pravdu, že vždycky tam vždycky bude sídlo Kaprova. Dokonce u některých těch, zase řekněme rok, takový mezník si tam teďka dejme, od roku 15 dolů, takže 15, 14, 2013, 12, můžeme dohledat, protože tam jsou i chyby pochopitelně, že si nechali provozovnu. Jo, tím se dostáváme třeba k tomu, že sídlo firmy byla Praha, kvůli finančnímu úřadu, ale tehdy zase dodejme jedním dechem a jedním slovem, že neplatil zákon o tom, že když někde provozovna, může ten finanční úřad pražský delegovat tu svoji pravomoc na finanční úřad, ten, kde je ta provozovna, dneska už to existuje, takže dneska by se už taková věc šmejdům pochopitelně nestala, ale tehdy si ji mohli dovolit, takže tam se setkáme u těch firm, že mají sídlo firmy v Praze, ale provozovnu Neratovice, Mělník nebo blízký okolí Mělníku, nebo právě ta zmíněná spokojená domácnost měla dokonce provozovnu, mám dojem, v Litoměřicích. Jo? Ale to je tehdy ještě nějak neohražovalo z hlediska finanční kontrol, spíš potřebovali tam i takovou, jak bych to řekl, zase byl to jeden z těch puclí ty rafinovanosti, aby to bylo nějaký takzvaný kamenný místo, nějaký místo styku s tou obětí, kde mohli dělat přímo ty akce v té budově, nebo kterou prezentovali pro vrácení zboží, kdy logicky za to, když jste už potom, jak ty podvody narůstaly, tak se tak trošičku zdokonalovala orientace ty veřejnosti, takže přeci jenom někdo by mohl sednout tomu internetu a podívat se a říct, no hele, když je sídlo v Kaprova nějaký čisto popisný, kde má současně sídlo 3000 firem. No, teď jsem to chtěl říct, no, jedné kanceláře a stovky firem. Přesně, to smrdí podvodem, ale když se podívám a vidím tady Pražská 530, já nevím, 4, příklad říkám, ale Pražská ulice, ano, to číslo jsem si vymyslel, jo, no tak ulice Pražská na Mělníku, ano, tam opravdu je nějaký objekt, no, tak to vypadalo třeba věrohodně, že jo, jo. Ale ve finále to byl skutek, byl úplně stejný, čili ani zboží, ani peníze, podvod. Teď mě tak napadlo, my jsme se tady bavili sice o bílých koních, my jsme se tady bavili o šmejdech, o kmotrech a tak podobně, ale co ti lidé, kteří pronajímají prostory k těm předváděcím akcím různě po celé České republice. Víte, tady máme takovou dobrou kulisu, protože mi tady jede zrovna policie České republiky. Nevím, jestli já nerozpoznám ty houkačky, jestli to je sanitka nebo policie, ale to nevadí. Ale taková dobrá kulisa o tom, o čem se právě ano, bavíme. Ano, dokresluje nám naši debatu. Ale chtěl bych se ptat právě, my se tady bavíme o těch bílých koních, ale co ti lidé, kteří pronajímají prostory pro ty předváděcí akce šmejdů? Je to v podstatě, jsou v tom nevině, neví, co se jedná, protože samozřejmě ví, že se tam bude konat nějaká předváděcí akce, čili oni musí vědět, že asi to bude něco, co není přímo košer, není příliš, tak řekněme, legální, může tam docházet právě k nějakým přečinům, s kterými by ani oni nemuseli souhlasit. To znamená, že ti pronajímatelé různě po celé republice jsou se šmejdy nějakým způsobem zpřízněni, když jim umožní vykonávat a provádět předváděcí akce v jejich objektech. Tak, odpověď. Budu čerpat teďka, teď se mi to v té hlavičce šrotuje, budu čerpat z konkrétních věcí. Řekněme si třeba případ, kterýho jsem se osobně účastnil, akce Tábor. Jo, tam můžu říct, že majitel nemovitosti, ta akce byla, myslím, že v nějakém městském kulturáku, nebo jak se to jmenovalo, nebo dokonce hotel Palcát, mám dojem, byla oznámená, ohlášená. Takže tady ten subjekt, ten hotel, nevěděl zhora nic, akce byla oznámená jako normální standardní akce, kterých tam probíhá každý den dvě, ne tři, možná i čtyři. Čili to je skupina jedna, kdy ti podnikatelé opravdu nevědí a vědět nemohou, že to je objednaný šmejdama a že ten jejich objekt slouží k normálnímu podvodnímu, předem připravenému podvodnímu jednání. Takový objekty pochopitelně byly, protože pokud je to objednávaný mailem, telefonicky, zdvořilostním dopisem, nemůžeme nikdo rozpoznat a nemůžeme zase v každém jednom nějakým
podnikateli nebo nějaký právnický osobě, která poskytla ty prostory, vidět nějakýho něco nekalýho, to rozhodně ne. Ale potom máme druhou skupinu, to už ano, tam to si třeba vybavím teďka zrovna v souvislosti Brandy s Nad Labem, tam už to spojení mezi Šmejdy a tím poskytovatelem těch prostorů, tam ty vazby nějaký konkrétní jsou zjevný. A potom je taková třetí skupina a to jsou, můžeme říct, téměř spolupachatelé. A nebo jsou pachateli sami Šmejdi, kdybychom si třeba půjčili teď mi napadá třeba část obce Vehlovice, už jsem mi taky myslím, že zmiňoval, Mělník Vehlovice, nebo to je možná samostatná obec, tam měli svýho času velké zázemí a to byla přímo budova, která patřila, kde vlastníkem nemovitosti byla Šmejdi firma. No takže takový, moje odpověď, to jsou takový tři skupiny. Jedni ti, co o tom opravdu nevědí, druhý něco tuší, ale dostanou omálečku s penězma, tak jsou spokojení a třetí jsou Šmejdi vlastní. To znamená, dělají to v těch vlastních těch. A zase, jak se ta legislativa a ty praktické postupy měnily a ty návyky těch lidí a reakce těch lidí, zejména těch obětí a reakce veřejnosti, no tak se pochopitelně měnily to, že jo, jestliže byly nasmlouvaný objekty, začaly to různě čojky navštěvovat a tak dále, jo, tak i když jsem tady zmiňoval neúčinnosti čojky, ale furt to je nějaký prostě, řekněme, uvozovká svědek, furt je to nějaký orgán veřejné moci, který ho nepotřebuju, když dělám nějaký podvody, aby mi tam asistoval a očumoval, tak se ti Šmejdi aklimatizovali, něco jako živočich morský se aklimatizuje na teplý studený proudy a na změnu prostě nějakého životního okolí, tak to je to samý. Ustupovali z těch akcí předváděcích, těch ryze nasmlouvaných objektech do takových těch polodobrých vztahů. Protože ten polodobrý vztah, jak jsem ho teďka pracovně nazval, jim umožňuje únik zadním chodem, schování, je to se mi třeba stalo v konkrétním městě, že je ten nevím, jestli to byl majitel nebo prostě ten vedoucí pracovník ty nemovitosti při příjezdu policie prostě řekl, že tam nějaký lidi byli, ale že už tam nejsou a že odešli a ve finále vím, že utekli nějakým sklepením a za ním chodem. Pak jsem se setkal s informací od jedných podvedených, že je tam ty Šmejdi zamkli ti majitele ve vedlejším salonku, aby je policie nenašla a pak tam něco povídali těm policajtům, že zaprvé nemají práva pro lídek a takový to, co obyčejně, čím ti darebáci rádi operují, mají nejenom moc práv a zapomínají, že mají taky nějaký povinnosti, tak operovali těma právama, ale ve finále ty Šmejdi zamkli, schovali je prostě v podstatě před tou policií. Takže to je ta druhá skupina. Ale nejvíc je těch, kteří o tom nevěděli. Ale tady ještě taky je důležitý, teď mě zrovna napadá, podotknout a připomenout, že to může, říkám, že to nevěděl jenom ten, kdo je v tom svým, v té svý hospodě, v tom svým hotelu, v té svý vinárně, měl jenom poprvé. To už potom z těch dopisů a reakcí věděl, že to Šmejdi byli a jestliže si je tam vzal po druhé, po třetí, tak tomu musel mít nějakou motivaci, čili penízky. Hovoří Zbyněk Prousek, majitel detektivní agentury, který se věnuje a zabývá se aktivitami Šmejdů. Posloucháte Svobodný vysílač, Studio Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si zahrajeme písničku a po písničce se vrhneme na další část trestního oznámení, které podal Zbyněk Prousek na Vrchní státní zastupitelství v Praze. Posloucháte Svobodný vysílač, hezký večer. Zbyněk Prousek je naším dnešním hostem. Zbyněk Prousek je majitelem detektivní agentury, který se věnuje a zabývá se aktivitami Šmejdů a my si povídáme o jeho trestním oznámení a o různých aspektech, právě které se dotýkají této aktivity a těchto podniků, ne podnikání, ale podniků, protože jsme si říkali, že slovo podnikání v souvislosti se Šmejdy používat nebudeme. My tu máme v rámci tohoto vašeho trestního oznámení, my tu máme seznam firem na straně 8, kterými vy v podstatě dokumentujete vaše tvrzení o fyzických a právnických osobách, o záměrné podobnosti jmen. Můžeme tady uvést třeba nějaké příklady, tak to honem narychlo, nebo to přeskočíme? No, můžeme nějaké příklady uvést, jenom tady předesílám, že teď už jsem si vzal krucej to oznámení, abych měli tu stránku, kterou máte, kterou jste tady citoval. Akorát tady je potřeba předeslat dvě věci. Za prvé, že to trestní oznámení, o kterém mluvíme, je to prvotní dokument, to za prvé, dneska už ten soubor těch dokumentů obsahuje těch oznámení celkem 49, to znamená tak, jak jsem postupně ty informace sbíral a jak mě
jak si mi dával dohromady, analyzoval, vyhodnocoval a třídil pochopitelně, protože ne všechny, každá informace, kterou dostanu, hned zakládá zrovna podezření a útěrech podezření z trestního činu, to v žádném případě ne. Čili jak byli vytříděni, tak už dneska je po tom vytřídění je 49 takových podání, tedy jak já vždycky říkám, že se jedná o trestní oznámení, o souboru 49 podání. Vy teď máte před sebou to úplně první, čili je tady potřeba říct, že je z dubna roku 2016 a dneska máme 9. měsíc 2018, to znamená, máme dokument, který už má zase nějaké své stáří, takže ten počet těch firem určitě neodpovídá tomu, kolik jsem firem oznamoval v souvislosti s účastí nebo nějakým figuranstvím v tom šmejním biznisu. Takže aby zase náš posluchač byl opravdu, jak bych to řekl, aktuálně informovaný. Takže to je tady to. Nicméně, ano, můžeme tam ty názvy, můžeme některý zmínit. Já mám obavu z toho, že našim posluchačům nic moc neřeknou, ale můžeme je zmínit. Z pravidla to jsou různý anglický výrazy, ale přesto vypíchnu tady některý, který si myslím, že by mohli naši posluchači znát. A zase k tomu současně přidávám, že pokud někomu z těch posluchačů tato firma něco konkrétně řekne, předpokládám v tom negativním slova smyslu, že by mohl být její oběť a podobně, že by mohl si myslím klidně kontaktovat vaše rádio, určitě mu to neodmítnete. A určitě mi to potom vám předáme samozřejmě. To je a se přesně tak nějakým způsobem předat, nebo nějak bychom je potom využili, protože pořád a pořád scháním prostě svědky a poškozený lidi, aby jsme dokreslili ten balíček peněz, který tady lítají mimo daňovou soustavu a který skončil za nechtama tady těch brutálních bestí a sviní. Že to tak musím říct, ale svině jenom zvíře, takže nepoužijeme žádný vulgární výraz. Takže můžeme se. A ještě tak to řeknu. Že ty firmy, které tady mám, které jsem tady uváděl, příklad tomu vrchnímu státnímu zástupci v tom dubnu roku 16, tak ty samé firmy najdeme úplně bez problémů v nejrůznějších databázích, třeba právě České obchodní inspekce nebo databází o udělení pokut státu, nevím, nebo nemožených pokut. Takže si může i ten posluchač klidně ověřit, do jaké míry, kdyby si myslel, že mě chtěl říct, nebo že tady někoho nějak napadá, tak si může podívat na to sám se přesvědčit. A za další, to, že tady tu firmu uvádím, neznamená, že ta firma je takzvaný hlavní podezřelej, nebo nedej bože, že bych chtěl nějak obviňovat. Ale v každém případě by svědectví osob za těmito firmama podstatně pomohlo justici při dopadení těch šmejdích bestí. Takže zmíním třeba firmu IP Teleshopping. Možná to někdo z posluchačů se s tím setkal. To byla firma, která svého času velmi aktivně působila v rámci republiky. Nebo Ketis, píše se to Ketis Komerciál, to je něco podobného. V angažmá této firmy najdeme osobu, která se jmenuje Kettner. Můžeme zmínit právě naši, už dneska jsme o tom hovořili, spokojenou domácnost v České republice, spokojenou domácnost ve Slovenské republice. Tady jenom doplňuji, že spokojená domácnost má hodně velké vazby na město Litoměřice, kde možná některá z těch obětí se s tím setkala, snažila se tam uplatnit nějaké takzvané reklamační právo a tak dále, a tak dále. Můžeme zmínit firmu Vapok, která to není jenom jediný název. Můžeme zmínit firmu BNM Slovakia, můžeme zmínit firmu BNM Čech. Vidíte tady už z toho, nebo slyšíte tady z toho už BNM Slovakia SRO, BNM Čech SRO. Jo? Čili jednoznačně rozdělení trhu, rozdělení obětí. I tak to se na to můžeme dívat. BNM Slovakia měla pravděpodobně oběti na Slovensku, BNM Čech měla mít pravděpodobně oběti v Čechách, protože z mých informací jsem se nesetkal s tím, že by někoho v Čechách podvedla firma BNM Slovakia. A obráceně, nesetkal jsem se s tím, že by na Slovensku někoho podvedla firma BNM Čech. Čili tohle to může být takový úvahový klíč, o kterém můžeme uvažovat a s kterým můžeme pracovat. Pochopitelně můžeme zmínit třeba firmu Svět Lucky. Ona se to vyslovuje nějak jinak,
ale píše se to Svetlucky, která zastávala na tom v tom agresivním žmejní biznisu taky svoje místo. Můžeme zmínit firmu Trisolar, můžeme zmínit firmu Velvet Logistic, Web Partners Group, to je taky jedna známých firm. Potom Sun Medical, Silver Aqua, Slovakia. A tady ještě narážím na firmu, že máme firmu Slovakia SRO, tak jak to vyslovuju, Slovakia, a pak taky máme firmu Slovakia. A tady se vrátím k tomu, o čem jste mluvil před chvílí, že některé ty názvy mají působit jako pořád jeden a ten týž, a přitom už se jedná o jiný. No, to znamená, že já prostě mám firmu raz, dva, tři a s tou budu dělat, s tímto štítkem firmy, budu dělat podvody od ledna do poloviny roku. Potom už je to pro mě moc velká stopa, která by ke mně mohla přivíc někoho, kdo to bude se snažit objasnit a nějakou vinu mi prokázat. No tak tu firmu raz, dva, tři přejmenuju na první, druhý, třetí a pokračuju. V razítku to bude stejné, na zákazníky to bude působit jako, že jsem tradiční firma, protože bude to působit, že už jsem, jo, to už jsme oni slyšeli, to je ta jednička, dvojka, trojka, ty jsou dobrý, ale ve finále, ale právně už jsem úplně jiný subjekt. A dokonce tu firmu raz, dva, tři můžu mít teritoriu finančního úřadu, já nevím, teď budu fabulovat Praha 7 a tu firmu první, druhý, třetí budu mít v teritoriu Praha 9 a dostávám se do úplného pečí, nebo řeknu třeba Brno, to je jedno. Jo, čili zase se dostává, jak všechno souvisí se vším, dostáváme se k tomu, že tito lidé, ty šmejdi, opravdu celý den špekulují a přemýšlí, jak prostě to udělat, abych to nemusel udělat tak, jak to má být, abych měl co největší zisk. Čili špekulují, jak ten svůj podvod a ten svůj hyenismus zdokonalovat. A jak z těch jednotlivých věcí, které tady narážíme, které tady zmiňuju, a to jsou jednotlivosti, je to vidět, potřeba vidět v souboru a ten soubor potom vidět v souvislostech, jo, tak ukazuje právě tu organizovanost, čili to, čemu já říkám organizovaný zločin, ale to zase už se dostávám někam jinam. Čili když jsem zmiňoval firmu Slovakia a Slovakia, tak obě najdeme v registru třeba České obchodní inspekce. Na obě firmy jsem narazil já a obě to jsou firmy, které určitě by mohly ke šmejdímu zločinu nebo ke biznisu uměli hodně vysvětlit. Další si myslím, že jmenovat nebudu, těch firm je k dnešnímu dobu více jak 100, ale to bychom asi nechci jako, jak bych to řekl, vám ubírat tu vaši práci, ale myslím, že bychom asi toho posluchače tím zdržovali. Já bych se asi... Určitě, bychom přeexponovávali příliš jedno hledisko. Zkusme se teď vydávat dále, protože to jsou velmi zajímavé věci, jenom abychom si skutečně demonstrovali aspoň na pár příkladech, jakým způsobem to probíhá, aby posluchači měli jasno, jak v podstatě jedno písmenko může změnit opravdu fungování celé firmy a návaznost biznesu z předchozí firmy na firmu následující a tak dále. Ale přikročme ke straně 11, kde vyjmenováváte názvy obcí. Jak jsme si prozradili, kolébkou šmejdů je Mělník. Takže pokud to bude poslouchat Josef z Mělnicka, tak si bude třeba moc představit, kde asi tak zhruba sídlí, kde mají sklady, zatímco Joska z Moravy asi těžko. Ale abychom se nebavili stále, jak si teoreticky abstraktně, když jsme tu vyjmenovávali právě ty firmy, které by mnohým našim posluchačům mohly třeba i něco říci a budeme rádi za vaše podněty, postřehy, které nám budete posílat do redakce, my to potom budeme samozřejmě předávat panu Prouskovi. Jak si teoreticky, že zkusme vyjmenovat obce, kde šmejdi sídlí, obce, ve kterých mají sklady, tak když milí posluchači někoho poznáte, nebo nějaký objekt, sklad, budovu, nemovitost, nebo nějaký honosný statek, před kterým parkují třeba 4 Mercedesy, ale vlastníkem může být ve skutečnosti nějaký pradědeček nebo prababička. Ale Česká republika je malá, je to jedna velká drbárna, takže se to docela dobře může stát, že někdo nikoho budete znát. A pokud ano, tak opravdu budeme rádi, milí posluchači, pokud nám budete posílat podněty, návrhy, postřehy, připomínky, když nějakého toho šmejda nebo nějakou nemovitost poznáte v tomto našem popisu. Kvůli samozřejmě žalobám nebo oznámením my nemůžeme sdělovat konkrétní čísla, ale jenom maximálně obce, případně ulice. Tak zkusme názvy obcí, jakých bychom si měli povšimnout v souvislosti s aktivitami šmejdů konkrétně. Tak, aktivity šmejdů, a teď jste zmiňoval dva pojmy, které jsem si tady hodil do poznámky, a to je slovo sklady a slovo sídla. Jo, takže já tady to hnedka v té svý práci musím rozdělit, protože to není jedno a to tež. Ale to není jedno a to tež, protože sklady, to je jedna věc, sídla, a to je otázka, jak se na to díváme, když to budeme brát, že to je sídlo jakési té právnické osoby, té skořápky šmejdí, tak se dostane
dostaneme do Prahy, ale to teď otočme list, to nechme bejt, to jsme ani jeden z nás nemysleli tímto sídlem, tak se dostáváme k místu pobytu toho šmejda. A to zase musíme rozdělit na A a B. A protože se bavíme o šmejdech, který o zločincích, o kriminálních zločincích, tak se dostáváme k tomu, že převážná většina z těch mělnických šmejdů, který já mapuju a což mě výjimečně baví, tak mají trvalý pobyt, no kde myslíte, no na radnici Mělník, Mírové náměstí 1/1, tam jich najdeme z těch šmejdů celou řadu, jo, jdeme celou řadu šmejdů, to by pak mě to někdo nehonil, že jsem ho obvinil, protože mu chudákovi vyhořel barák a teď tam má bydliště, tak nedělám šmejda. To vůbec ne, ale z těch šmejdů, jinými slovy z těch osob, které prochází mým trestním oznámením, tak drtivá většina z nich má bydliště, má ohlašovnu trvalého pobytu na Mírovém náměstí, na radnici, tak jak u osob tady toho druhu zvykem a obvyklostí. A potom mají skutečné bydliště. Tady zase z toho, už teď z toho musí každý den cítit takovou tu bezzubost státní správy. Na jedné straně máme milionáře, které, jak jste říkal, má 4 Mercedesy, někdy jich mají víc, nebo budeme říkat 4 drahé luxusní auta, bazén, prostě jeho životní úroveň je vysoce nadstandardní, což by jinak bylo v pořádku, kdyby nebyla vysoce nadstandardní nelegálně. A to je veliký rozdíl. To znamená, ten šmejd škodí i tomu, kdo má tu životní úroveň vysokou, ale legálně. Jinými slovy, ten se k tomu legálně nějak dopracoval, vyvinul nějaký úsilí, aby se měl dobře. A šmejd vyvinul jediné úsilí k tomu, aby krač vindoval a podváděl a má se taky dobře. To znamená, že on už dělá, on ten šmejd už nám dělá trochu blbce i z toho slušného podnikatele, z toho slušného člověka, který prostě nějakou vlastní pílí tomu došel. Ale to jsem odbočil. Ale mimo jiné nám ten šmejd taky dělá trochu blbce z té státní správy a samosprávy, protože jak je možné, že šmejd má bydliště na radnici a když se z radnice podívám a nepotřebuji k tomu ani daleko, ale stačí otevřít okno, tak se podívám tomu šmejdovi do baráku a vidím tam právě ten bazén, vidím tam právě ty luxusní auta a jak on si tam v klidu bydlí, ale pochopitelně nemovitost je napsaná na někoho jiného. Tím bychom se dostávali další tematy, co jsou ti takzvaní spolupachatelé, kteří prostě používají různých jiných fint. Nebo jeden je fint, který svým pomáhají v těch fintách jinak, to znamená převodama toho těch výtěžků z té trestní činnosti, ono se tomu říká legalizace výnosů z trestné činnosti, ale to bychom se dostali někam trochu jinam. Čiže aby jsme byli konkrétní. Takže máme tady formální míst trvalého pobytu, to je to, co mají napsané v občankách, a pak tady máme to, co skutečně bydlí. Tomu jsme zmínili sídla právnických firm, které jsme si řekli, že jsou jenom v Praze, aby na ně přišla finanční kontrola nebo možnost finanční kontroly někde jednou za více jak 100 let. A pak tady máme místa skladů. Tady u těch skladů podotýkám, že ty sklady jsou víceméně z pravidla už minulostí, protože opravdu teďka ten tlak trošičku je přived k tomu, že ty sklady vymřely, staly se to takový mrtvolný subjekty. Takže kdyby jsme hledali ty sklady, anebo kdyby se chtěli jako chodí po hradech a zámcích, tak bych si chtěl udělat takovou kulturní vložku a jít se podívat, kde tady šmejdi sídlili, tak se určitě může jít podívat třeba do obce Lužec nad Vltavou, kde najde hned dvě místa, kde byly velký logistický základny šmejdů. Pro naše posluchače jenom přesním, že odsud z toho Lužce vyjížděly auta naložený až na Moravu, na Ostravsko, Olomoucko, až na Brněnsko, čili tady byla ta základna toho nádobí, toho všelijakého harambádí, tak to bylo skladováno v obci Lužec nad Vltavou, kam se to přiváželo, kde dokonce měli pracovat řada osob na takzvaným přebalování toho zboží, to znamená, že z velkých černých igelitových pytlů a takových polí, kterýma to přišlo z mezinárodní dopravy do toho Lužce, se to přebalovalo do krásných barevných krabiček, kde byly různé zlaté hvězdičky a hezké nápisy. Jo, jedním takovým nápisem, který se mi líbí, tak je třeba nápis ambasador, to je taková hvězdně obložené slovo, vypadá to velmi, velmi, velmi hezky, nebo třeba najdeme nádobí, který mělo značku AML, to je taky taková samostatná historie, samostatná kapitola, kam bychom od těchto písmen došli až k jakým milionářům, kde bychom skončili, že bychom došli z Lužce až do Klecan, až do Prahy a tak dále, a tak dále. Ale nicméně věnujeme se tomu Lužci, takže v Lužci by byly hned ty základny dvě. Potom bychom pochopitelně nemůžeme zapomenout na kolébku šmejdu Mělník, kde se dostaneme do ulice Strážnický, kde bylo
tam se tomu říká středisko starého Liasu, tam byl kdysi firma Lias a tam je to takový komerční prostor. Čili znova říkám, že vlastník těchto nemovitostí může být někdo úplně jiný než Šmejd, ale Šmejdi je komerčně využívali, to znamená, měli je v pronájmu a používali je. Nemůžeme tady dávat za zlo někomu, že jim to pronajal, to je no prostě zase až takhle dalece jít nemůžeme, i když i tady kdybych se tomu chtěl věnovat precizně, tak bych tam mohl poukázat některé velmi pozoruhodné zajímavé vazby, ale zatím je nechme pro jejich takovou, bych řekl, až velkou detailnost mimo tady to vysílání. Ale zase je fakt, že to, že já někomu učím auto, on si někoho přejede, za to já nemůžu. Takže asi tak, dostali bychom se do obce Pakoměřice, dostali bychom se do velkého areálu v ulici Blatecká, tady v Mělníku. To byl dlouho areál, který užívala firma Beck, ale později víme, že tato firma je jeden z takových základních kamenů šmejdího biznisu firmy, které začínají písmenem Beck. A v té ulici Blatecký bychom našli veliký areál, kde zase byla taková jakási základna tady toho šmejdího biznisu. Potom jsem zmiňoval firmu dneska opakovaně Spokojená domácnost, kde jsem zmiňoval město Litoměřice, tak v těch Litoměřicích působila tato firma na naprosto konkrétní adrese a to bylo Velká Dominikánská 39. Pokud nás zase poslouchá nějaká oběť, která v rámci toho poslouchání toho vašeho pořadu slyší slovo Spokojená domácnost, tak se jí vybaví Litoměřice a pokud se jí vybaví Litoměřice, tak určitě se jí vybaví takový žluto-oranžový, nebo toho času žluto-oranžový barák na čísle popisném 39 v ulici Velká Dominikánská, kam řada a řada obětí a s pláčem v očích nesla svůj nakoupený šunt v domění, že kupuje zboží, reklamovat a která následně zažila určitě ty tramboty, o kterých to všechno takzvaně je. Z okresu Mělník nemůžeme nespomenout obec Dolní Beřkovice a to zase tam máme ty objekty hnedka tři. To je taková obec Dolní Beřkovice, malá obec, kousek od Mělníka vzdušnou čarou, řeknu asi 6 kilometrů, čili ideální na takovou právě jakousi logistickou základnu. V té obci v těch Dolních Beřkovicích je areál, kterému se říká Starý cukrovar, tam kdysi byl a působil opravdový skutečný cukrovar, který potom prostě činnost tam skončila, ten objekt se zase dále komerčně využíval. Mohli bychom se, mě se pochopitelně v té hlavě vybavujou i daleko jiný souvislosti, proto mám problém s takovýchto vystupováních, že vlastně se mě stává trichtejř, takže já na otázku toho konkrétního, dneska třeba vás, ale jindy toho konkrétního mediálního pracovníka, jo, v tom trichtejři ty hlavě se mi odehrává okamžitě moře informací a já potřebuji do ty pusy pustit jenom to, co toho posluchače nebo toho, kdo to, pro koho to říkám, může zajímat a může to vůbec strávit, ale mě teď pochopitelně se omlouvám, ale s těma Dolníma Veškovicema mě hlavou lítá a šrotuje taková spousta informací, že už se mi otevírají tady za dva šarony, jo, s uloženýma informacema a tak se trošičku dostávám někam jinam, tím jsem chtěl říct, jasně, jasně. Pojďme to zkrátit. Abychom se skutečně vrátili do toho hlavního tématu, o kterém se bavíme, abychom se vešli do dvouhodinového časového pásma, které máme vyhrazené právě pro naše vysílání. Jo, takže budeme muset skrátit to Dolní Beřkovice, ano, Klecany, potom se můžeme dostat do obce Rovnice nad Labem, Severočeský kraj, do Říbské ulice, což je v Rouhu náměstí, a tak to bychom mohli pokračovat. Co se týče těch bydlišť, nemyslím teďka těch formálních na tom městském úřadě, tak bychom museli navštívit obec Hořín, okres Mělník, museli bychom navštívit opět obec Dolní Beřkovice, okres Mělník. Museli bychom se podívat na honosné bydlení jednoho z nich v obci Horní Počápli, okres Mělník. Museli bychom se podívat na několik velmi, velmi honosných nemovitostí obci Kly. Tam bychom se až divili, co je schopné postavit za domečky, kde jenom základní ohlady se pohybují od 10 až 12 milionů výš. V těch Klích bychom takhle museli těch nemovitostí obejít několik, takže to je jeden takový výletní den. A dostali bychom se pochopitelně i tady po Mělníku na některý lokal. Takže asi tak, abych, jak říkáte, nešel ze široka, nezdržoval. Jo, čili vidíme tady, že to jsou takové tři světy. Sklady, skutečný život a imitovaný život, přestíraný život, trvalý bydliště formální, skutečná životní úroveň, jo, legální peníze, nelegální peníze, prostě pořád a pořád svět biznisu versus svět normálních lidí a svět normálních slušných podnikatelů.
My jsme si to vyjmenovali několik obcí, několik honosných statků, nemovitostí, formálních bydlištích i bydlištích fyzických osob, kde oni skutečně bydlí. Můžeme si i vydat po stopě některých z nich, abychom zjistili nebo se minimálně zamysleli nad původem peněz, za které ty nemovitosti byly pořízené. Můžeme to prozkoumat. Dnes jsme se tady věnovali konkrétním praktikám šmejdům. Zakutali jsme se trochu pod povrch, více do hloubky. Příště můžeme třeba jeden díl věnovat jednomu konkrétnímu trestnímu oznámení a rozpracovat, rozebrat ho jaksi na prvočinitele některého šmejda na jeho aktivity, ale také se budeme třeba věnovat absolutnímu nezájmu okresního státního zastupitelství, na což jsme tady také zavedli téma v dnešním rozhovoru Mělnice, který jeví naprostý nezájem tyto aktivity šmejdů vyšetřovat. Například paní státní zástupkyně, která vykazuje pozoruhodnou profesionální slepost s ohledem na tyto případy. Můžeme se také podívat příště na jejího manžela, který měl být souzen v Benešově, k čemu tedy nakonec nedošlo. To mohou být na příště také velmi zajímavá témata. Co vy na to? Myslím si, že k tomu nemám co dodat. Protože to, co jste jenom nastínil, jsou opravdu zajímavá témata. Tak to bylo tedy vše. My se rozloučíme. Pane Prousku, vám moc děkujeme, že jste si udělal na nás čas, že jste nás obeznámil v podstatě s dalším vývojem ohledně aktivit šmejdů, protože je to opravdu velmi rozsáhlé téma, které nepokryje zdaleka ani jeden, ani dva pořady, protože my jsme měli pilotní pořad, tohle bylo v podstatě jakési pokračování, kde jsme začali jaksi první trestní oznámení, které jste podal vůbec jako první v dubnu 2016. A my potom budeme pokračovat dále, rozkrývat tyto aktivity šmejdů a v příštích pořadech se budeme věnovat třeba právě okresnímu státnímu zastupitelství. Ono to zní tak trošku pro posluchače nudně, protože se tady bavíme určitě na teoretické rovině, ale my se pokusíme do toho zapracovat právě nějaké praktické záležitosti ohledně různých soudních procesů, návazností, vazeb a tak podobně, aby opravdu to znělo trošku, nemyslíme přímo jako kovbojka, ale abychom měli nějakým způsobem aspoň trošku povědomí a nezamotali bychom se do nějakých abstraktních teoretických rovin, procedur, právních záležitostí a tak dále, abychom se věnovali opravdu těm praktickým věcem, na co opravdu člověk má dosah a čemu běžný i poučený laik rozumí. Tak my vám ještě moc děkujeme a mějte se hezky. Já vám taky děkuju a i vy se mějte hezky. Naschledanou. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete si nás vyhledat rovnou i na kanále youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, jedno slovo, kde si můžete naše pořady také poslechnout. To by bylo vše. Na shledanou příště, od mikrofonu se těší Vítek na Svobodném vysílači. Hezký večer.